Sledujete pořad K věci, vítám vás u něj, hezký den. V Praze vypukl spor mezi šéfem dopravního podniku a bývalým primátorem Zdeňkem Hřibem. Jak se k němu postaví zbytek koalice v hlavním městě? Soušef pražské dopravy Hřib nebo primátor Bohuslav Svoboda může na svých místech? A jak jsou na tom Pražané se službami typu záchranné služby nebo duševní péče? Hostem je náměstkyně pražského primátora Alexandra Udženia. Vítám vás tady, hezký den. Děkuji za pozvání, hezký den. Tak paní náměstkyně, když se vrátím k tomu, co teď sledujeme kolem pražského dopravního podniku, sledujeme prošetřování spojitosti s kauzou Dozimetr. Kdo všechno má za tyhle kauzy podle vás zodpovědnost? Tak samozřejmě, že určitou zodpovědnost za to má politické vedení, které v dané chvíli je. To znamená, že v momentě, kdy vypukla kauza Dozimetr v minulém volebním období, tak si řekněme, že primátorem byl Zdeněk Hřib. Dělal, že se ho to netýká, že on neustále opakuje, jak ty policisté u něho v kanceláři nebyli. Pak teď opět další kauza a opět je doprava, na které trval v gesci pana náměstka Hřiba. Já neříkám, že pan náměstek Hřib má nějakou trestněprávní odpovědnost, ale nicméně je to ten, který měl jak primátor, tak dneska jako náměstek nějakým způsobem konat. A pokud věděl, že se děje něco, co není správně, pokud jsou nějaké smlouvy, které nejsou správně, tak to měl změnit. Mně to jeho neustálé vymlouvání se na někoho jiného opravdu nebaví a myslím si, že nebaví ani veřejnost, nebaví moje kolegy, protože abyste při každém problému, který máte, který jste nemusel způsobit sám, ale mohl jste něco dělat, ukazoval na někoho jiného, tu na bývalého radního Scheinhera, tu na úředníky, tu na ředitele Vitovského, tak to už něco svědčí o vaší kompetentnosti a o vaší jako činnosti. Tedy primátor a bývalý primátor, aktuální náměstek pro dopravu Zdeněk Hřib je ten, kdo má odpovědnost. Vy jste říkala, že se často hájí tím, že u něj policisté v kanceláři nebyli, pak tedy můžeme namítnout, že Národní centrála proti organizovanému zločinu byla v kanceláři šéfa dopravního podniku Petra Vitovského, nicméně on teď nefiguruje mezi obviněnými, těch je v té aktuální kauze 13 a Zdeněk Hřib stále volá po jeho odvolání, je tedy i on tím, kdo by měl odejít? Tak pan ředitel Vitovský byl v minulém volební dosazen jako ředitel dopravního podniku bez výběrového řízení, bez řádného výběrového řízení. Opět to bylo v době, kdy primátorem byl pan Zdeněk Hřib. Teď je všechno špatně, teď najednou zase Vitovský nedělá svoji práci, měl na to 5 let a tak dále. Jenže já jsem řekla panu náměstkovi Hřibovi v pondělí, kdy vypukla tahle kauza, my jsme seděli opravdu na poradě. A já jsem říkala, já nemám problém s tím, že by někdo měl odejít ze své funkce, ale já chci slyšet to B. To znamená, kdo ten podnik, kde pracuje 11 tisíc zaměstnanců, je to největší podnik zaměstnaneckých v Praze. Kdo ten podnik dočasně povede? Co se tam bude dít? Kdy bude vypsáno výběrové řízení? Jak dlouho bude trvat to výběrové řízení? My nesmíme takovejhle podnik jakoby dát do nejistoty, protože opravdu je to jeden z největších zaměstnavatelů. A to je to, co mě vlastně u toho chybí. Vykřikovat, že někoho odvolám, nebo že měl někdo odejít, to je strašně jednoduché. Udělat chaos někde je strašně jednoduché. Ale co bude pak? To znamená, v momentě... Já se omlouvám, protože vy jste teď docela detailní, na druhou stranu i z vaší pozice mám pocit, že jste byli doteď docela potichu, ale vadí vám tedy přítomnost obou těch mužů, tak jak vás poslouchám? Mně vadí nečinnost všeobecně, všech mužů v mém životě. A není to i výrazem vaší nečinnosti, ta aktuální situace? V žádném případě, víte co, on ten magistrát je velký, každý má svoje gesce a já jsem ráda, když mi do mých gescí nikdo nemluví a mohu tu práci vykonávat se nejlepším vědomým svědomím tak, jak myslím, že je to správně. Jo. A rozumím, ale na magistrátě vládne určitá koalice, vy jste její součástí, máte ty pravomoci na to bouchnout do stolu, svolat radu, svolat koalici, zastupitelstvo.
říct, Zdeněk Hřib není mužem na svém místě. Ale samozřejmě to máme, ale tady je zapotřebí si uvědomit jednu věc. Ono to není tak, jako to je ve vládě, že premiér může bouchnout do stolu a říct, tak pane ministře nebo paní ministrině, teď vás odvolávám a jede na hrad a je odvolaný. Přece jenom ta koalice a ta rada funguje hlavního města Prahy na jiných principech, kdy vlastně, a to si myslím, že je to klíčový, kdy vlastně ta strana, která tvoří koalici, tady v tomhle případě Pirátská strana, je zodpovědná za to, koho ona vysílá do těch předních funkcí. Protože Piráti jsou známí svým kádrováním, šťouráním, všechno vědí nejlépe, jak já říkám, lidově chytrý jak rádia, ale potom, když má dojít k nějakým činům, anebo když se má něco udělat, tak to v žádném případě, jako tak to není, ten výsledek prostě není. A tady já říkám Pirátské straně, prosím vás pěkně, zamyslete se nad tím, zda váš představitel, kterého jste poslali do funkce, aby byl náměstek primátora a který na tom trval na té dopravě a říkal, že pokud nedostane dopravu, tak nebude podepsaná koaliční smlouva, tak ať si zhodnotí, zda on je opravdu ten představitel, který by je měl zastupovat. My nejsme v žádném případě v možnostech odvolávání, jak říkám, jako na vládní úrovni, protože je tady nějaká koaliční smlouva a to mě to jako nějak mrzí, protože samozřejmě by to mohlo být ráznější, ale v tomhle případě říkám, Piráti, zamyslete se nad tím, zda je Zdeněk Hřib na svém místě a zda ho nemáte. Dobrá, vyměnit. Podle vás by tedy měl skončit, pokud tak neučiní sám, mělo by ho odvolání, případně podporu zastupitelstvu? A v tuhle chvíli si myslím, že ne. Já to říkám zcela otevřeně a upřímně, protože máme koaliční smlouvu. Já tady nebudu vykládat veřejnosti a lidem, že v podstatě ano a uděláme a neuděláme. Ne, my máme koaliční smlouvu, která je podepsaná, která platí. A nebylo by v žádném případě fér a myslím si, že by to poškodilo všechny nás, kdyby jsme zase vytvořili nějaký chaos s odvoláváním představitelů koaličních stran. To se prostě nedělá. Stalo se to právě Adriáně Krnáčové v jejím volebním období a pak půl roku vlastně Praha nebyla bez řádného vedení. A to je to, co říkám. Pokud máme řešit nějaký problém, tak je tady A, ale musíme znát i to B, aby jsme opravdu neuvrhli město, dopravní podnik do chaosu. Děkuji, ještě mě zajímá váš názor na jeho zároveň pozici, tedy Zdeňka Hřiba, když je zároveň šéfem dozorčí rady dopravního podniku, tak nemůže to na veřejnost působit, takže je ten orgán svým způsobem bez zubí, přestože sleduje to, jaké dění tam teď probíhá. A i za tu vzájemnou šarvátku obou pánů? Tak tady je vidět, že ta síla Zdeňka Hřiba, jakožto náměstka, prvního náměstka přes dopravu někoho, kdo vlastně si vyžádal tyhle ty funkce, včetně funkce předsedy dozorčí rady, takže ji nezvládá. Že vlastně nemá autoritu, nemá slovo. Já si prostě nedovedu představit, kdybych byla předsedkyní dozorčí rady a trvala na tom, že tam sedím, že v podstatě mě ta, nechci říct, nebude poslouchat, ale že nějakým způsobem tam nebudu mít hlavní slovo ve fungování, protože jsem za to zodpovědná. A když je někdo za něco zodpovědný, tak k tomu má takhle přistupovat. To znamená, možná je tady i otázka toho, zdá se nebavit o rekonstrukci dozorčí rady, která v čele se Zdeňkem Hřibem vlastně nějakým způsobem neplní tu kontrolní činnost, o které nás on přesvědčoval. Já se omlouvám, když vás poslouchám, tak mě to stále přijde, takže se tak trochu zříkáte odpovědnosti, ale jak říkám, je tady koalice. Přijde mi, že možná pro vás tak křehká, že odmítáte vznášet podobná témata, podobné intenzivní otázky nebo náročné. V žádném případě se neříkám odpovědnosti, to jsem mluvím i o kolezích, není to nutně osobně směřované. Ne, to jsem nikdy nedělala, ale ano, je to křehký, ta koalice se tvořila extrémně dlouho, bylo to náročný, takže nebudeme si nalhávat, zrovna včera jsem tady koukala na vaší debatu v 360, kdy to tady potvrzovali i komentátoři, kteří tady byli, že to není lehká situace v té koalici, že se musí hledat hodně kompromisu. S tím já nemám problém, jsem člověk od kompromisu, ale mám problém s tím někým, kdo vlastně před dvěma lety mi něco slíbil, že udělá, že bude konat a vlastně neudělal nic. A to je pan Zdeněk. Ale omlouvám se, je to tedy tak křehké, že vy i vy, samotný primátor se ODS Bohuslav Svoboda, budete raději přihlížet tomu, jak si oba pánové, tedy Zdeněk Hřib s Petrem Vitovským, rozdělí tu situaci, jak ji vyřeší? Tak my jsme jasně řekli a pan primátor to také řekl i veřejně, že očekává od pana náměstka Hřiba jasný
strategii, jak tuhle tu situaci bude řešit. A v případě, že ji v nějakých dohledné době nepřinese, a budeme se samozřejmě o tom bavit i na zastupitelstvu, protože určitě si tohle opozice nenechá ujít, to nám je všem jasné, tak očekávám, že zrovna na tom zastupitelstvu, kde je i koalice a opozice, přijde pan Zdeněk Hřib a řekne, udělám tohle, plány jsou takové. V případě, že to neudělá, tak je opravdu o tom bavit se, jak dál. Tak teď vy jste tady hovořila o odpovědnosti Zdeňka Hřiba za určitý segment toho, co se děje v Praze. Když to ze všeobecním, tak divák se mohl všimnout, že Praha je rozkopaná, prodražuje a prodlužuje se přestavba Barrandovského mostu. Stejně tak to platí o příběhu metra D. Je tady určitá odpovědnost ještě vyšší a to je sám primátor Bohuslav Svoboda. Máte pocit, že on má určitou reflexi v těchto věcech? Určitě pan docent Svoboda má reflexi a určitě se zajímá o ty věci a opravdu. My na každé radě, na každém koaličním jednání žádáme pana náměstka Hřiba, aby nám dával konkrétní informace, proč se tak děje, jak se děje, kdy bude, protože i my vlastně jsme v takové ty situaci, že když se prodraží Barrandovský most nebo se prodlouží doba jeho rekonstrukce, tak se to dozvídáme tak nějak od vás, od novinářů a nevíme to, což je strašně špatně. A tady ta komunikace u toho Zdeňka Hřiba funguje velmi, velmi říkám, no. A nezlobte se, není to přece jen i vaše vizitka, tedy vizitka primátora Svobody, jak funguje ten úřad pod ním? No, ale já si myslím, že je to vizitka hlavně pirátské strany a pirátů, jaké představitelé prostě oni posílají. Omlouvám se, vy jste se rozhodli s Piráty vládnout. Ano. Ale tak teď je kritizujete zároveň s nimi v koalici a přihlížíte těm problémům. Já kritizuju to, že za dva roky, já jsem dva roky, když to řeknu, mlčela. Protože jsem si říkala, člověk také potřebuje nějaký čas, aby se vlastně v tom zajel, aby se seznámil s problematikou a tak dále. A teď vidím, že po dvou letech pan Zdeněk Hřib, který si vyžádal tuhle gesci dopravy vyloženě a podmiňoval podpis koaliční smlouvy tímhle, tuhle svoji funkci nezvládá. Tak buď nějakým způsobem se oklepe a začne pracovat, a nebo hold budeme se muset bavit o tom, jak dál. Dobrá, co by se tady muselo stát, aby Bohuslav Svoboda bouchnul do stolu? Jak říkám, jsou to nějaké kroky, které jsme vyžadovali, budeme se o tom bavit na zastupitelstvu. Fakt nedělejme žádné unáhlené velké výkřiky do médií, tomu jsme my jako ODS daleko, k tomu mají mnohem blíž Piráti, kteří to umějí perfektně vykřiknout něco do médií a pak ten skutek utek. Takže já bych byla ráda, aby jsme s chladnými hlavami vyhodnotili celou situaci, aby nám i naši představitelé, které máme v dozorčí radě, i představitelé opozice řekli, jakým způsobem chtějí pokračovat dál. Zda předseda dozorčí rady, jako Zdeněk Hřib, je schopen vést tu dozorčí radu. Tady bych začala já určitě a pak bychom se bavili dál, jak s tou koalicí. Ale nedělejme unáhlené kroky, něco, co Praha nepotřebuje chaos ve vedení. Děkuju. Náměstkyně pražského primátora Alexandra Udženia z ODS je hostem pořadu K věci. Ve vaší dikci v Praze jsou zejména sociální věci, problematika bydlení nebo třeba duševního zdraví. Tak pojďme začít tím, jak složité je sehnat v hlavním městě psychologickou nebo psychiatrickou péči. Je to velmi složité. A tady musím říct, a teď nejsem člověk, který poukazuje jenom na chyby jiného, ale tady totálně selhal stát a ministerstvo zdravotnictví. No ale protože víme, že je tady nějaký problém, tak jsme se rozhodli a já jsem se rozhodla konat a vzala jsem si péči o duševní zdraví jako opravdu jednu z priorit na toto volební období. A slíbili jsme s mým týmem Pražanům, že do dvou let vybudujeme komplexní síť péče o duševní zdraví na území hlavního města Prahy. A vlastně už konáme první kroky a stavíme ty pilíře, aby tomu opravdu tak bylo. Pardon, můžete být jenom konkrétně, v čem podle vás selhal stát? No tak selhal stát, že ta péče je nedostatečná, že nemáme dostatečně psychologů, psychiatrů. To znamená, že tady nějakým způsobem by ten stát měl motivovat i ty mladé lidi, mladé nastávající lékaře, třeba aby šli do toho oboru a tak dále. Otvírat ty ambulance, aby byly smlouvy s pojišťovnama. Těch kroků, které ten stát neudělal, je strašně moc. Ale nicméně já tady můžu říct, že Praha se o své Pražany postará.
Já jsem na to přišla i vlastně tak, jak mě to ne napadlo, ale jak jsem viděla tu situaci po covidu, kdy opravdu nastal velký problém u dětí. Duševní zdraví dětí je opravdu ohromný problém, protože dětských psychiatrů, psychologů je strašně málo. Leckdy vím od rodičů, že když volají do nemocnic, třeba do Bohnic, tak vlastně dostanou termín třeba až za půl roku. No to je strašně pozdě, jako jestli vlastně v rámci duševního zdraví je nějaká důležitost, tak je to, aby ta péče a ta pomoc přišla rychle hned, kdy to ten člověk potřebuje, a to my děláme. Tak vy jste to zdůraznila sama, v Praze je problém sehnat psychologa nebo i psychiatra dříve než druhé polovině roku 2025. Pokud tedy říkáte, že otevíráte nová centra, jak řešíte vy ten personální nedostatek? Já musím říct, že mám kolem sebe tým odborníků a paní ředitelku, která je nově ředitelkou teď naší organizace pražské, která to bude vlastně všechno zaštiťovat. Tu organizaci jsme nazvali Zahrada pro duši. A paní ředitelka Škaloudová je nesmírně šikovný člověk, a jelikož je velká odbornice, tak ona, když ty svoje odborníky z toho oboru vlastně požádá o pomoc nebo namotivuje, aby šli pracovat k nám, tak ono se opravdu tak stane. Co je ta hlavní motivace? Jsou to peníze? Určitě je to i nějaké, 100% je to i nějaké finanční zázemí, aby si ta organizace, a většinou jsou to i někdy neziskové organizace nebo státní, aby ty organizace věděly, že ta financování každoroční bude. To si myslím, že je opravdu velmi důležité, a my jako Praha, hlavní město, tohle to můžeme garantovat. Tak to je jedna věc. No a teď například, já vám dám příklad, my jsme teď otevřeli před pár týdny vlastně úplně unikátní centrum perinatální péče, což je první centrum v České republice, to tady ještě není, a je to vlastně péče o nastávající maminky nebo na maminky těsně po porodu, které trpí nějakými potížemi, nejsou ve své kůži, a může to přijít až k takové depresi, kdy prostě se o to děcko nechtějí starat a jsou ztracené. A vlastně my jsme za první měsíc zkušebního provozu už máme registrováno 120 rodných čísel, což znamená, že vidět, že prostě tenhle ta péče tady nebyla. A samozřejmě tím, že je to unikátní, je to první, tak s námi jezdí maminky i mimo pražský. A vlastně jsme schopní těmhle těm maminkám okamžitě tu pomoc v tomto centru, které se nachází na Zeleném v pruhu v poliklinice, poskytnout. To je ono. A budu možná osobní, rozhodně nespochybnuju zásluhu té činnosti, ale napadá mě, proč jste si vybrala ze všech těch agent právě tu péči o matky? Není to jenom péče o matky, to je jeden z pilířů. My jsme třeba v září otevřeli nové krizové centrum pro děti a mládež v Hálkově ulici na Praze 2. Je to opravdu také centrum, kde nenajdou pomoc jenom děti, ale samozřejmě jejich rodinní příslušníci nebo pedagogové nebo třeba pěstouni a tak dále. Takže my těch pilířů máme mnohem víc, my to stavíme jedno po druhém a chceme tu síť mít opravdu pro všechny Pražany všech věkových kategorií. Tohle to jsou první dvě vlaštovky, jak já říkám, které se nám podařilo vlastně uskutečnit během půl roku, což je neuvěřitelně z toho časového hlediska. A připravujeme v rámci té naše nové organizace Zahrada pro duši pro každou skupinu vlastně obyvatel takovouhle péči, aby měli, aby každý Pražan, který bude potřebovat nějakou pomoc v rámci duševního zdraví, věděl, kam se má obrátit, a hlavně dostal tu péči hned. Jen tedy pro praktickou informaci, ta péče je bezplatná, respektive na pojišťovnu? Ano, přesně tak, tato péče je bezplatná, je plně hrazena ze zdravotního pojištění, a třeba ta péče v krizovém centru pro děti a mládež může být i anonymní. My opravdu velmi empaticky přistupujeme ke každému tomu případu, každému tomu pacientovi, klientovi, aby jsme opravdu pro něho udělali hned a v nejkratší době to nejdůležitější, protože ono někdy stačí jedno, jak my říkáme, sezení, aby opravdu toho člověka vrátilo do nějaké pohody a aby se ten psychický stav nezhoršoval. Děkuji. Když jsem se dívala na vaši agendu, tak jedním z dalších témat je i funkce záchranné služby tady v Praze. Asi leckdo má zkušenost, že byl občas problematický dojezd záchranky po hlavním městě. Podařilo se vám v tom aktuálním funkčním období nějak situaci změnit? Určitě se nám to podařilo. My garantujeme, nebo záchranná služba hlavního města Prahy garantuje dnes dojezd do 8 minut, což a je to leckdy i menší dojezd, takže jenom těch 8 minut je nějakých, řekněme, hraničních. A opravdu se snažíme, jak já říkám, ta výjezdová stanoviště rozmisťovat po celé Praze tak, aby
právě ten výjezd byl co nejkratší a opravdu tam jde o vteřiny leckdy, když se zachraňuje život, tak aby ten dojezd byl co nejkratší, aby jsme měli na všech místech Prahy vlastně tyhle ty základny. Dneska já právě do vašeho studia přijíždím z letiště, kde jsme právě v Ruzyni otevřeli novou leteckou základnu záchranné služby, kterou máme ve spolupráci s policií, kde vlastně tenhle ta záchranná služba, jsou helikoptéry, které lítají pro ty nejtěžší a nejzávažnější případy, tak nefunguje jenom pro Prahu, ale funguje pro Středočeský kraj a v nočních hodinách ten perimetr je mnohem větší a vlastně tímhle s tím pro ty nejtěžší případy vlastně je dostáváme do těch traumatologických center v těch nemocnicích v Praze a tam fakt jde o vteřiny. Já jsem strašně ráda, že jsme měli tu možnost to zázemí nové, které dá mnohem lepší podmínky našim záchranářům pro práci otevřít a zrealizovat opět ve velmi krátké době. Tohle byly, zdá se, ty pozitivní prvky. Vrátím se ještě k některým temnějším bodům, na které upozorňují i třeba diváci. Jak jste spokojená, když se projdete Prahou? Protože řada diváků namítá, že v ulicích hlavního města přibylo spousta lidí bez domova, ulice bývají špinavé a není to zkrátka mnohdy hezká podívaná. Tohle je problematika, která je ve všech velkých městech. A samozřejmě je to i o tom, jaké... Já úplně na rovinu. Když tady byla minulá politická reprezentace a otevřela náruč všem těmhle s těm lidem, že v Praze dostanou byty, že Praha jim pomůže, tak samozřejmě logické, že největší koncentrace těchhle z těch lidí bude v Praze a že oni budou do Prahy přijíždět právě za tím, že tady dostanou tu pomoc. Já jsem toho názoru, že každý z nás se může dostat do nouze, ale my bychom se měli primárně postarat o ty Pražany, kteří se dostanou do nouze. Teď zřejmě musíte sklízet ty následky, tak sklízíme následky. Prosím už velmi stručně. Sklízíme následky, teď znova otvíráme nové denní centrum. Já jsem si objela opravdu všechny ty organizace, humanitární zimní opatření, které jsme měli tuto zimu, tak byla naprosto bezprecedentní svojí velikostí a péčí. Dokonce jsme měli i lékařskou péči zabezpečenou 24/7 v nemocnicích. To nikdy předtím nebylo. Takže opravdu se snažíme, aby tyto lidé nějakým způsobem důstojně žili v těch podmínkách, ve kterých si leckdy to vybrali, to žití. A na druhou stranu, aby hlavně nějakým způsobem nedocházelo k nějakým tragédiím a následkům toho, že není péče, tak nějakým úmrtím. To si myslím, že je nejdůležitější, aby jsme se o to postarali. Bude přibývat policistů v ulicích? Ano, ne. Stačí mi opravdu. Mělo by přibývat odpověď. Policistů v ulicích? Určitě ano, ale je to otázka toho, jak vlastně se potýkáme s tím, že není pracovní síla a to je všude. A tady děkuju. Si myslím, že ty nábory by měly probíhat dál. Děkuji. Alexandra Uženia z ODS byla mým hostem. Děkuji za rozhovor. Děkuji za pozvání. A vám děkuji, že jste se dívali z pořadu k věci. Je to vše a budu se těšit na viděnou na CNN Prima News.